Zdravím ze soutoku Otavy a vyrážíme z Čeňkovy pily na pedalboarde. Tak tohle bude jízda a vyražte taky, jo. Zdravím tady z Paštěckýho mostu. Je to síla. A už jsem byl asi 20krát ve vodě. Je skutečný nátěr. Tady na Otavě. Když to takhle teče, tak je to jízda. Jsme dopedlovali až do Rennsteina pod skalou. S parádním výhledem a začíná se dělat i hezky. Akorát kolega ztratil pádlo a má to jako surfařský kurz. To mě pase z větví na cestách. Ty vole, voroprava začíná. Já se jedu ze svou lodí. Tomuhle nikdo nebude věřit, tyhle, že jsme si jížděli s klackem Otavu. To je pohoda. To je pohodička tady s klackem. To je pohodička s klackem. A najíždíme tady na větve. Tohle, to je jízda. To je skutečný. Jsem si narazil prdel, ty vole. Ty vole. Já se jdu se svou lodí. Fole, to je jízda. To nevymyslíš tohleto, ty vole. To nevymyslíš. To je skutečná paráda. Už jsme dorazili na pedalboardech až do Sušice. Je to paráda. Jsi před centrem Sušice. Další očkrtnuto, splněno.
Nejlepší pádlo na celý Otavě. Vedlem. To je skutečný. A už jsme pod Rábím i s Klackem. A začíná zase lejt. Pedalboardu i za tmy. Pomalu na čelovky tohleto. Neskutečný. Do Hražďovic. Sláva hura výletu. Nezmokli jsme a jsme tu. Skoro za tmy, ale jsme tady. Jo, ty máš zahrádku, veď? Budeš to dávat nahoru? Nemám, nemám. Ne?